Město Velké Pavlovice připravilo netradičně tradiční adventní kalendář. O co se jedná, tak na to se pojďme podívat. Slavnostní rozsvícení nádherného betlému v zahradě ekocentra Trkmanka na první adventní neděli dne 2.12. bylo zároveň otevřením druhého okénka speciálního adventního kalendáře v ulicích města Velké Pavlovice. Slavnostní rozsvícení betléma bylo doprovázeno průvodem k betlému a vystoupením dětského folklorního souboru Floriány. Same zimy, same metelice, enem jedna voda nezamrzla. I přes nepřízeň počasí, a to bohatou chumelenici, děti svou roli zvládly, ale poté se raději utíkali schovat do tepla, kde byly připraveny nádherné dílničky, které si moc užívali. O tom, co netradičně tradiční adventní kalendář města Velké Pavlovice představuje, jsme si povídali s paní Zitou Dvořákovou. Je to vlastně taková výzva občanů Velkých Pavlovic, aby se zapojili do toho, že vlastně advent má 24 dnů, adventní kalendář tedy taky. Takže každý den v tom adventním v úzovkách netradičním kalendáři se rozsvítí číslice u některého z domů. Je to vždycky překvapením. Najde se to vlastně v aktualitách na stránkách města a rozsvítí se vlastně to čísilko, to znamená, my teďka jsme tady u dvojky. U toho je připravené takzvané razítkovací místo, kde je připravené jak razítko, kde je číslo i nějaký obrázek. Děti jdou s takzvaným tím jakoby adventním kalendářem a doplňují si každý den tady tyhle ty razítka. V případě, že nazbírají vlastně minimálně 15 těch 24, tak po novém roce přijdou na turistické informační centrum a dostanou nějaký dárek. A pak záleží na té dané rodině nebo tom adventním okně, co si tam kdo připraví. My třeba dneska tady máme pro děti sladkou odměnu, ale současně můžou jít do těch našich vlastně jakoby dílniček, kde si vytvoří různé věci. Někdo možná připraví svařák, punč pro děti, nějaké dobrůdky, nějaké tvoření, záleží na každém tom, kdo je. Takže já si myslím, že těch překvapení pro děti na 24 dnů mají prostě spoustu. Kde vlastně děti ten adventní kalendář neboli ten základní list, kde ho mohou sehnat? Takže buď to si to děti vyzvednou na tom informačním turistickém centru, nebo jim to rodiče vytisknou z počítače a taky vlastně to rozdávali už ve škole dětem vlastně před začátkem toho adventu. Měli jsme v plánu, že vlastně zahájíme advent tím, že zítra začíná adventní neděle, takže zahájíme advent tím, že jsme znovu rozsvítili vlastně betlém. Betlém vyráběla moje kolegyně Katka Urbanová s kolegou Radkem Nesvadbou a vlastně je vyrobený ze sena. Takže chtěli jsme letos přidat další postavičku, ta se bohužel nestihla, takže doufám, že dovyrobíme příští rok a pak to pokračuje vlastně na nádvoří, kde máme teplé zajímavé občerstvení a v dílničky, kde můžou děti si vyrábět různé ozdoby. Vytvoří si Mikuláše s čertem, s andělem, různé ozdůbky na stromeček a současně tam máme i naši babičku v vlastně klasicky v tradičních sukních, která sedí na houpací židli u kamen a vypráví dětem vlastně takové ty Vánoce, to, co bylo dříve jakoby tradiční, co dělávali naši předkové před mnoha lety. Kdo mi poví, co si myslíte, na co budeme čekat 4 týdny, na co budeme, Aničko? Na Vánoce, správně. Kdo je to Mesiáš? Mesiáš je Boží syn. Ten, kdo chodí do nábožka, tak o tom trochu něco ví. Umažili si Lucie šaty od bláta. To bude toho 14. Bude si je celý leden přepírat, to znamená asi leden bude pršet. Svaté noci upije, ať ji nepřijde, to jsme říkali. Máme tady prezentaci chráněné dílny Diakonie Betlém z Klobouk, kde tam mají prostě svoje výrobky k prodeji a s dětmi máme tvořivé dílničky, kde vyrábíme vlastně různé ozdůbky z takových těch barevných drátků. Pak si děti vytvořit postavičku Mikuláše, čerta, anděla, malují ozdůbky na stromeček a současně tam máme vlastně jakoby naši lektorku, která vlastně v tradičním oděvu v kroji prezentuje vlastně ty tradice, které tady vůbec celkově vánoční tradice, které byly. Tomu také ochutnávka punčů, venkovní občerstvení na nádvoří v krásném zimním čase, prostě předvánoční adventní atmosféra, jak má být. Cílem tradičně netradičního adventního kalendáře je motivovat lidi k procházce ulicemi Velkých Pavlovic a užít si spoustu každodenních adventních dobrodružství. Všem, kteří se zapojí, přejeme hodně zážitků a rozzářených dětských očí a také velký dík všem, kteří svůj adventní den v kalendáři pro děti v ulicích Velkých Pavlovic připraví.